Dobrý den, dnes bych vám rád nabídl bydlení v pražských Modřanech. Hned za mnou se nachází právě rekonstruovaný bytový dům, kde se nově nabízí byt 2+1 s balkónem. Byt je před rekonstrukcí, což ale berte jako výhodu, protože si ho můžete předělat přesně podle svých představ a potřeb. Byt se skládá ze dvou samostatných ložnic, kuchyně, prostorné chodby, koupelny, samostatné toalety a balkónu. K bytu náleží také dvě sklepní koje, které vám zajistí dostatek úložného prostoru. Okolí Modřan nabízí spoustu občanské vybavenosti. Minutu chůze od domu se nachází základní škola, mateřská školka a dětská hřiště. Hned před domem je supermarket, pizzerie a hospůdky, kde točí skvělé pivo. Do centra se odsud dostanete za 30 minut tramvají, která staví pouhé 2 minuty chůze od domu. Autem to pak stihnete za přibližně 17 minut. A parkovat můžete přímo před domem na tomto velkém parkovišti. Nejsou tady modré zóny a nějaké to místo se tady pro vás určitě najde. Je zde ale také prostor pro sportovce. Nedaleko domu se nachází inline dráha Modřany, fotbalová a basketbalová hřiště, tenisové kurty a řada cyklostezek. Od domu jsme se vydali do Modřanské Rokle, kde můžete trávit společný čas s rodinou či přáteli. Zaujala vás tato nabídka bydlení? Zavolejte mi nebo klidně napište. Rád se s vámi uvidím na prohlídce.